Tak jdem. Tak jedem. Jedem. Máme krátký film. Opří se a lehni si na ní. A když si trošku víc přimašleš, tak se úplně zastavíš. Lehni na ní. A když tak potama toho a kolenama šup a v pohodě. To jde o poprvý, já to mi sedí. Hlavně kluci dlouhý rukávy, abyste měli všichni. Ono to trošku jde jinak, jo. Já jdu po schodech, kdo to říkal? Lehni si na tyč a nekoukej. Ale to musí být fosfr, tohle by vám schořil barák. Koukej jenom na tyč, nekoukej dolů. To je možný, mi tam nevedeš no, bude tam, jo. Musíš koukat na to tyč, to si koukat na to tyč. Nemáš ty klinky, vlastně. Jde, pojď, Káro. Jsem plnej, jsem plnej. Já už jsem přijel. Kdo to je? Klára. Bez vás. Tak pojď. Byla pareči, máte 10. A pozor, si přijdu toho ještě. Bakadá se kde dole. Takhle. Zuzana, ty potřebuješ nejvíc filmu. Tak kam čo, honem? Mohla má krátký nohy. Ne, jdu sama. Pusť se.